Čau lidi, já vás zdravím u mýho nového videa. Dneska to bude znova lítání v GTA. Možná jste si všimli toho, že mám úplně to stejné letadlo. Bude to tím, že toto video točím hned po tom prvním videu. Takže tak. Myslíte si, že konečně můžu zlítnout? Podle mě už můžu, jo. Ale tady jakože, tady nějaký nubácký letadlo úplně pěti. Takže tady to asi nevšimejte, jo. Tyba, já se musím otočit. Sakryš. Takhle, já bych dal takhle. Teď se trochu zacouváme. Tak, couvy, že? Wait a minute. Musíme takhle. Doprčic. Uf. A právě zlítáme. Tak. Teď to si zase navšímajte. Ano, jako je to fakt to stejné letadlo, vidíte? Ne, že by to bylo úplně stejné video. Ale no, jako je to stejné letadlo, je to furt o tom, je to furt o tom. Posuneme si kolečka. Trochu nakloněný, to nikomu ty vado, no. Lidi, cíl dnešního videa je přistát na silnici. Příštím videu ukradnu helikoptéru a poletíme s helikoptérou na kopec nějaký. Doufám, že se to nějak povede. Pokud teda se to povede, tak doufám, že jo. Protože by mě to fakt mrzelo. A já letím tady a mě zajímá, já potřebuji najít nějakou rovnou silnici. Takže tak lidi. Takže já vás jakože zdravím všechny a děkuji, že doufám, že se kouknete i na to předchozí. Pokud jste neviděli to předchozí, škoda, koukněte se na to dřív, jo? Protože pak byste přišli o tom, jak jsem tady to letadlo vzal a přistál jsem. No vlastně o přistání nepřijdete, protože teďka budu přistávat na silnici. Že, jo. Tady to není moc rovné, všechno tady to je takové zakrmá celé. Jen tak přijde, protože jako do zatáčky přistát nemůžeme. Ještě byste mohli vyhlasovat přistát na tom. Já přisednu na molu, vole. Teda na jaký, vole. Pardon, kámo, lidi, já nejsem za něk poraj, jo. Takže tady si trošku musím vysunout kola vlastně, bez toho by to asi úplně nešlo. No tak, protože se nám tady to přistání moc nepovedlo teda. Na písek. A na písek možná můžeme. Ale taky to nebude úplně nejlepší volba. Ano lidi, tady právě letíme nad tím, že tady může vlastně být helikoptéra. Tady může být helikoptéra. Ale akorát teďka není. Máme smůlu. Ono tam většinou bývá odpoledne. Dnes teďka bohužel není odpoledne. A už máme krásný podvečer, že? Protože budeme muset přistát na dálnici. Ty jsou z jedných nerovných silnicí. No, na garážích mi nešlo úplně. Z toho důvodu, že... Z toho důvodu. Absolutně nevím, z jakého důvodu. To si nevšimejte, jasné. Prdele. Uf! No ale přistání tady nebude moc lehké. Bo víte co lidi, já udělám pro vás jiné video. Vyletím nahoru, co to jde. A vyskočíme, když bez padáku. A to nikomu nevadí, kromě stát. Trochu tady... Mám padák? Nemám. Nemáme padák. Takže lidi, to bylo vše z našeho videa a já vás doufám, že přijdete a čau.